Vzhledem ke své velikosti se Tišnov může být jako místo, kde mladí lidé nemají možnost věnovat se něčemu současnému a pro ně atraktivnímu. Ale i tady je spousta lidí, kteří se věnují nejrůznějším zajímavým činnostem, o kterých kolikrát širší veřejnost nemá ani ponětí. A tak bychom vám chtěli prostřednictvím naší televize některé tyto netradiční zájmy představit. Dnes se podíváme na fingerboarding. Tak co je to vlastně ten fingerboarding? Fingerboarding je vlastně druh zábavy, nebo dá se říct i takový sport, kdy se vlastně jezdí s maličkým skejtem, troprsty přes překážky a dělají si různý triky, jak na velkém skejtu. A kde se s tím dá jezdit všude? Ale samozřejmě na stole, jo. Můžete mu pořídit, buď koupit, nebo vyrobit vlastní rampy. A když se mi zrovna chce, tak si prostě jenom vytáhnu nevím, slovník tlustý, nebo pár knížek, nebo kazet poskládám na sebe, jak se mi chce. A jak dlouho se tomu věnuješ? Já se tomu věnuju 4., 5. rok, přesně si to samozřejmě nepamatuju, ale už to nějaký pátek bude. A mě jsem se to učil sám a nějaký to, ty základní ty přeskoky a tak mě trvaly třeba týden a za týden se říkám, mamce, podívej, už přeskočím tušku, to jsem dobrý, co? A když máš třeba zmrzlý ruky, jako teďka, no. Tak máš nějaký způsob, jak rozcvičit ty prsty na toho fingra? No tak rozhodně s tím nejezdit, že když máš zmrzlý prsty a normálně to prostě zahrát, jo. Jako nějaký speciální cvičky na fingro to není. Ne, žádná rozcvička, jako finger kliky a dřepy a podobný to ne. První ten trik, co se musíš naučit, je ollie, což je vlastně výskok obyčejný, jo. Aha. Složení pohybu takhle dozadu a vlastně potom proti směru té desky, jo. Jo, není to právě tak lehký, jak se zdá, jo, ale když člověku se za to... Jak jsi to učil dlouho, tak třeba to ollie? To ollie, tak... Než to jako dával dobře. No tak do té dnešní podoby, to jsem si učil, tak já nevím, tak určitě měsíc, aby to vypadalo aspoň jako vysoce. Pak jsou samozřejmě různý druhy těch otoček, ten showvit, jo, potom je kickflip, což je vlastně, když to dneska vyskočíš a to dneska se takhle otočí, jo, to se vlastně dělá tak, že když se vyskočí, tak se tě prostě natrhne k sobě a to dneska si prostě protočí, jo. Impossible, to je vlastně trik, při kterém se ten finger otočí kolem jednoho prstu a to padne zpátky. To by celkem náročné jako na nervy se to učit. No, pokud nemá člověk jako pevný nervy a trpělivost, tak se to nenaučí prakticky vůbec, jo, protože to není právě na z těch záliv, která na to sáhne a už mi to jde. Máš ty ještě nějaký jiný fingry, nebo máš jenom tenhle? Mám jich teda hodně, já na ukázku tady mám nějaký další z těch druhů fingrů, jo. A že jsou to jenom desky, protože ty komplety už sestavený dávno nemám, to už jsem použil ty součástky jinde. To je třeba z fingeru, už je to takový ve starém rozkladu, s čím jsem začínal, jo, úplně ten přívěšek za nějakých 15 korun. Úplně jde v hračkách, jasný. Jo, jasný, no, to jsem se tam musel ten grip sám přilepit čmirgl, aby to tahal. A jezdíš třeba na normálním skateu, nebo zkoušel jsi to někdy? Jezdil jsem na skateu, jezdil jsem vlastně od té doby, co jsem začal s fingrem, tak jsem jezdil i na skateu. A jaký vidíš ten hlavní rozdíl mezi tím velkým skateem a tím malým? No tak rozhodně na tom velkým se ti může něco stát, můžeš si zlomit ruku, já jsem si taky zlomil ruku a s malým se mi nestane nic, jo. Navíc samozřejmě ten malej stojí určitě méně než ten velký, ale nevím, zdá se mi to dokonce možná někdy aj těžší. S tím malým. Jak rychle to zvládneš složit? Tohle to tak do minuty, do 2 minut bude složený zpátky.